Odpovíš mi na otázku, co říká bodů. Jak být nejlepší ve hře League of Legends? Nejlépe mistr světa. To nevím, brácho. Na to nemám odpověď. Kdybych věděl, tak jsem mistr. Já nemůžu, kámo, blind pick. Vladí mi rádu, já jdu tu. Ahry, jolo. Moje ahry je clean. Aha, Silas? Já nejsem solo AP, on vzal Kennena, kámo, to je blbec. Máme dvě AP a tam Kenče, no, že budou své Merkurky. Ale Beasty z Egypta. Ta Jinx má 84% bitrate. Co to je za Magora? Jsou ty diamanty nad postavičkou. To je, myslím, že ty achievementy, jak máš. On si bude pro ten, pro černý trinket, ne? To by stíhal reálně. Když máš last pick, hraješ Vlada, když máš back pick Vlada, hraješ Ahry, jo, bad pick. No, Ahry, nebo Hvej, asi. Tak to jsou takový dobrý blind picky na mid. Ale radši hraju Ahry a mám špatný matchup, než rád Vladimír špatný matchup. Je jenom jedno CS. Masivní. Okej, nemám bone painting, ale má resolve runy. Hrajeme na CS. Okej, zatím dobré. LOL. OJ! OK, šéf! Nice! Ještě double buff? Jej, to je masivní, kámo. Musím na TP, toho jsem možná nemusel dávat, jste přišel co tu. Myslíš, že Ahry víc worth jí otypičkovat, jak Vladimír? No nevím, kámo. Jako u mě to už nemá moc co měnit, že jo, protože Vladimír hraju tak dlouho. Ty pičo! Lol. Oh my god. Nice! Okay, 300 kábo collection. Nějaký týpek dal tvůj place Ahry na TikTok a komentuje to nejvíc lidí, že jsi totální magro s tou Ahry, no. Fuck, pošle mi to. Kde je ten Lee Sin? Máme to, chlapi, máme to. 5-0, ty kokot. Říkám, mám radši tu Ahry, kámo, na blind pick. To je, když by si hrál třeba docela dobrý do ní, tak kdyby hrál Vladimír, oni by pěkli Orianu nebo Syndru, tak si nezahraje vůbec. Tuhle hru beru ability z boty, poněvadž mají... Máme tři AP, až budu asi stavit resisty stejně. To není se nejmí, že být zezadu. Jep! Moje chyba. Pičo, je kámo hrozně silný ten Silas. Okej, nice to. Bylo celý klub. Oj! Oj! Pro, ty kokot! Hejejej, počkej, aha! Ono to je 6-10! Nemějte kámo na mutinu. Běžím. Nice-o. Nice-o, pěkně. Huge. Easy. Halo. Dobrý. OK! Ó,
Nice! 3100! O můj bože. Já musím poslat kámo, ne Jace, ale poskyví mi ještě ten. Jedna vejpka. Ok, je to 13-12, jdeme. Ok, mi Jace, Leandry. Ono ten se asi furt, asi silnější si myslím, že bude mít moji ultinu. Můj mi první baitnout. Oj, oni tady. Joink! Mám se hrát blue buff. Oh shit. No way. Ne, moje mage ice taky. Ne, kurva. Já jsem teda TP, no, ale ten se nás brzy nablízko, mi to zrušil Ečkem. No, ty pičo, protože já mám zkročený fragy, no. Kurva. Tím, jsem postavil mage ice, tak chcípl jsem tater, co na ovno. Je pěkný můj tým. Aha. Já mám TP, no ale. Já se poseru. Já se poseru! O můj bože! Tak to je v píči. Jsem nedal ultnu. Jsem si chtěl počkat, že až byl nějaký dobrý angle. Mohl jsem to potát, no ale bohužel. Tak. Jejda. Tak to se proletí, co? Ok, možná? Aha. Halo! Halo! Ok, koně, co? Shit. Ok, tam tam kejče crazy. Dobré, tam konč. What? Nice. Pěkně chlapy. Máme to? Dobrý, nice. Dobrá, nemůžeme. Yellow, ten Graves. Kamo! To nevím, no chlapi, jestli dáme v prodě. Kdyby to, jo. To ani ne, flow. Dobrý, pěkně týme. Ken, nechci vám pomoct? Už jsem vlastně zraka. Dobrý, nazdar. Zdali se tady draka, i toho draka, kámo, čím to stýlnu nějak, nevím jak. Mám TP. No tak jedeme, jdeme to rozjet, chlapi. Ahoj. Dobré. GG. A jedeme ty kokot. Kouň na ten TikTok, Lukáš Arzy. Já mám 16 500 lajků, OK. To je tenhle chalci play. To je ta držka, kámo. Kde je na midu? Oj, to nebylo insta, kam se vytalo. Bum. Bum, bum. Boom. A tady je bait? Kapa? A bude to execute? Dobré! Jak se píšou? Holy cow, the moment is unmatched! What skin is that? Why is he yelling? That's the... No nic. Opat being opat. No nic.